neporazitelný Řím jako sokol do svých spárů uchvátil všechny kontinenty až na toto místo, Armoriku, kde hrstka nepodajných galů se nadále vyspívá přímo do sobáku římského orla. Jejich milovaný les ustoupí úžasným novostavbám. Budou tak obklopeni římskou civilizací a donuceni přizpůsobit se nebo zaniknout. Jak hodláš ten úžasný komplex nazvat? Asterix, sídliště bohů. Majestatixi, musíme s tebou mluvit! Je na zasedání. Mám mu něco vyřídit? Co s tím budeme dělat? Místo pro civilizaci, jejich les vykácíme! Já bych měl nápad, ale vy určitě nebudete chtít. A co dát Římanům pořádný výprask? No právě, to byl ten můj nápad. Na všechny se dostalo, kamarádi? Ne! Civilisti. Jak se zbavit civilistů a přitom je nezmátit? Všem vám rozumím. O čem? No, obecně vám rozumím. Kolik stojí ta makrela? Jeden sestercius. Sleva pro sídliště bohu. 40 sestercius. Beru. Stali se z vás mamoniví pitomci. To ne. My jsme byli pitomci už dávno před Římany. Jo. Galové chtějí žít jako Římani. Jeho plán vychází tisíckrát líp, než se čekalo. Tu vesnici je třeba vyhladit. A tak jste vedle, jak to jedle. Dub, smachni, prosím tě. Útok! No pas rán! Hele, ohnivou sáčic. Je třeba vidět i tu lepší stránku. Motivace zůstává. A to je skvělé. Asterix, sídliště bohů. A? To nebude ta limonáda.